Jako už tradičně před Vánocemi volal prezident Miloš Zeman našim vojákům do zahraničních misí. Popřál jim k Vánocům a také do Nového roku. Všech velitelů se zeptal, co pro ně může udělat. Jako první se spojil s vojenskou jednotkou v Afghánistánu. Tady je Miloš Zeman, pěkný den, pane podplukovníku. Dovolte, abych vás pozdravil, jak já, tak celé vedení naší armády a pan ministr obrany, kteří sedí kolem mě. Prezident mimo jiné velitele jednotky v Afghánistánu informoval, že 28. října vyznamená padlého vojáka, špičkového kynologa Tomáše Procházku. Vzhledem ke krátké době od jeho úmrtí by byl podle Miloše Zemana letošní ceremoniál ve Vladislavském sále pro rodinu mimořádně trýznivý. Vůbec poprvé v historii se zahraniční mise účastní i 6 vojáků Hradní stráže. Nutno podotknout, že ze své vlastní iniciativy. Tímto bychom chtěli popřát příjemné prožití vánočních svátků panu prezidentovi, náčelníku vojenské kanceláře prezidenta republiky, veliteli Hradní stráže, našim rodinám a kamarádům Hradní stráže a stejně tak ostatním příslušníkům armády České republiky, zejména těm, kteří se nacházejí v misi v Afghánistánu a nejen zde, a abychom se všichni vrátili ve zdraví domů ke svým rodinám. No a já mám naprosto standardní otázku. Co bychom pro vás, já jako prezident a armáda České republiky a ministerstvo obrany, co bychom pro vás mohli udělat, abychom vám pokud možno zlepšili situaci? Jakým způsobem se vlastně organizují tyto hovory hlavy státu do misí? Organizují se pomocí satelitního spojení, využíváme informační systém velení řízení pozemních sil a v podstatě takovýmto spojením plus místních poskytovatelů služeb organizujeme videohovory a telefonické hovory s panem prezidentem. Šťastný, veselý a hlavně bezpečný nový rok.